Vítám vás všechny u nového videa z Assassin's Creed. Vydržou vydat jsem Angry 445 a Stefan Games. Minulý díl jsme přesně skončili tady, když jsem spadl z výhledu do sena a teď se mám pověsit na paty strážím. Teď jsem omylem něco ukradl, to jsem nechtěl. Takže... mám jít za nima, ale si počkám, ať mě neviděj. Takže si... nějak musím jít. Ajejej, viděj mě. Dobrý. A zase nic znova protože se mi teď Minecraft moc nechce natáčet. Ale teď po tomhle Assassinovi bych chtěl natáčet ještě Minecraft, no. Protože já když hraju single player, tak chci aspoň natáčet, protože mě jinak to nebaví. Takže... proto teďkon Assassina. Nevím, jak se na to teda díváte, jako já jsem teď nekoukal moc na ty schválení, ale... někdo hřvál nebo brečel nebo co se tam děje. Tady pořádně ještě ani nemají znak, když jsem tady tak čerstvě v Římě. To je zajímavé. Promiň, já jsem nechtěl. Že očarovat nechtěl, tak můžu ti zmlátit. Ne, vidíš. Ježíš, pardon, hoši, no. Se zblázni, já jsem vám omylem za peníze. Harp, sorry. Zabijte stráže, ok. Jo, 100% synchronizace. Sice jsem teď spadnul, ale to nevadí. Jak jsem spadnul, tak mi to vzalo 10 srdíčka, ale udělám kol. She was beautiful. She was. Until that porco defiled her. I wish he just killed her. I wish he just killed la mia amata. People who saw her grow up cheered when he spat on her. Smiles on their faces when her neck... I understand. How can you? My Livia was innocent! I have lost family to the rope. To treachery. Il Carnefice watches from his home on the hill above. He threatens to hang me if I cut her rope. When you are ready, take her down. I will deal with Il Carnefice. Takže jak jste se dozvěděli, mám v tomto úkole zabít tohohle Incarnefice, aby si mohl ten pán zabít svoji mrtvou pověšenou manželku, aby ji mohl pořbít čestně. Plná synchronizace byla, abych ho zabil skrytou čepelí, což není problém. Zabít ze vzduchu, no. Přesně to jsem chtěl udělat. Takže se takhle rozběhnu. Hop, okay. Na začátku jsou ty mise takový lehký, se mi zdá. Requiescat in pace. Máš příliš jednoduchý. A správný asasin zabíjí a utíká. Auais, takhle ne.
takže tak. S Bohem, hoši. Sakra. Tak. A hoš ani nevědí, kde jsem. Asi zase do se radši, no, a je to. Co je? Proč se se mnou chceš mlátit? Zemřeš. Tvůj mínus. Můžeš si za to sám teď. Se jim ho sponě, tak pojď. Mrtvej. Tady jsem viděl, když jsem skákal dolů, tak tady byl, jo, tady byl poklad. Bud je v tom. 145 florinu a jedno kadidlo. Pěkný toto název. Kona okna, oka. A kde to je? Podle orlího pohledu to poznám, tak. Kde to je? Tady nikdo není. Proč mi to tady snes... A, tam ho vidím vlajku. A, tam ho něco je. To je... Nutka. Tady. A. Takhle, o. Jedna vlajka ze 101, no to je dobrý. Tady vidím poklad na mapě, že tam je. Tak. A přesně tady. Viděl ho tenhle ten šáša. Takže tak ho zabiju. Vyberu si poklad. Poklad. Tak. A zaběhnu si na další úkol. Ale pokud se vám tyhle ty díly Assassina líbějí, tak mi napište. A asi až vyjde Assassin 3, tak asi bych ho mohl natáčet taky, ale Assassin má vyjít asi až někdy na konci října, myslím. To je. Jo, aha. Ezio, what a surprise to see you here. I thought you had sent for me. Never. News of the villa attack has spread across the city. We were certain that you were dead. Not yet. I am still very much alive. The Borgia must not discover that you escaped them. Zabijte kapitána Borgia tím, že ho hodí trlešení. Follow me. Take care not to draw any undue attention. When do I ever? Niccolò Machiavelli. Come on. Tak. Ale můžeš trošku přijde do kroku, jako. You would be wise to purchase missing equipment. You will not live long in Roma. No, to je pravda. I have my blade. And the guards have their guns, courtesy of the Borgia. Fortunately, I can help. Yeah, ten je velkorysej. Grazie. While you are in my debt, perhaps you will listen to reason. As soon as I hear some, I will let you know. I may be a bit disorganized, but I do know my smithy. Bear with me. A stiletto, yeah, yeah. Takže si koupím zbroj.
A ještě si můžu koupit malé zbraně, jo, styleto. A investice. Lidské ekonomiky, space, taky můžete naštávit Assassin's Network Ubicom. Ne, investovat budu až jindy. A už mám víc životů. Now you can survive the journey back to Firenze. Perhaps. But I'm not going to Firenze. Oh. There will be no peace until we rise up against the entire Borgia family and the Templars who serve them. I do not recall such brave talk at Monteriggioni. How could I have known that they would find me so quickly? That they would kill Mario? Rodrigo surrounds himself with snakes and murderers. Even his daughter Lucrezia has been shot into one of his most artful weapons. Ty šíleně řovou, tyjo. Tak je nový jeden přes druhýho. Já, uhni. Poklad, poklad. Smula, musíš počkat. Děkuji. Head of the papal armies. What does he intend to do with his power? What drives the man? That I still do not know. Laika. But Ezio, Cesare has set his sights on all of Italy, and at this rate he will have it. Is that admiration I hear in your voice? He knows how to exercise his will. Dvě lajky ze 110. Ještě jeden, ještě jedný. Nebreš, to bude dobrý. Zakázané oblasti červené zóny moci představují vás v Borgiu. Tamní stráže vás můžou zabít. Uvní. Co to tady je? Tamhle. Křížek. Should we not travel by horse? Roma is quite large. As Cesare's conquests in Romania continue to succeed. Pardon, někdo mi píše na Skypeu. Jsem si zapomněl dát nerušit. We cannot use the stables here. Oh, the will of the Borgia is law now. What are you implying, Ezio? Do not play dumb with me, Machiavelli. Já jenom si rychlosti vypnu Skype a hned jsem zpátky. Tak já jsem zpátky. Takže mám zabít, nebo kapitán Borgiu, obtížnost 1. Pokud vím, tak plná synchronizace je tohohle šaška, hodí sem do tohohle asi lašení, nebo jak se tady se tomu dá říct lašení. Ahoj. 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 Usou mi to ale. Do lešení tě mám hodit. Hop! Bojte se. Chuligáni. Běžte pryč, řvete jeden přes druhý, jo, nemám to rád. Tak. I vraťte se k němu, aha. Dobře, já už jdu, já už jdu. Just because you kill a few guards does not mean the people will grant access to the stables. You are right. We need to send a signal. Wait here. Zapalte věž. Jakou? Asi tam nikde nebude. Mohl bych si sehnat koně. Je tamhle tu věž. Tak a jak to vymyslím, kudy má tam půjdu? Tudy ne, tudy. Dobrý.
Tak. A myslím, že tohle se počítá i jako výhled, takže si udělám výhled. Severu. Tak a teď konc, mám zapálit věž. It seems the stable is now available for purchase. After you. Ano, vydělal jsem si 250. Synchronizace, dobrý. Rozkoum. Jo, koupím si ji za 0, hurá. To si koupím. Příjem Říma se zvýšil za 48 peněz za 20 minut. Nestarte žádné zdraví. Nevím, jak se to bude stíhat, no. Snad se budeme vejít do časového limitu, nevím, ale... Ale tak... Mělo by se to tamto. Wait. A vždycky v každém videu říkám, že to už má 30 minut a ono to má vždycky 25-26 minut. A to totiž nikde nemám, já si to nikde nepočítám ten čas, já to odhaduju. Tak. Já to nebudu říkat a... Asi pokud si na to vzpomenu. Jako na voka. Kde to je? I intend to heal the sickness, not treat its symptoms. Fine, let us talk openly then. Rodrigo Borgia's death would not have solved anything. Look at this city, the center of Borgia and Templar rule. Killing one man will not change things. We need to take away the source of their power. Are you suggesting that you are going to kill them? Maybe. Relying on the people. Like building on the set. You are wrong. Our belief in humanity rests at the heart of the Assassin Brotherhood. He must be from your inner circle. Go, get back what he has stolen. Chuligan, jednou mi za peníze. Stovku! Pojď sem ty. Hade. Pojď sem. Get out of here before I regret sparing your life. So yeah. Něco se ti nelíbí. Jenom jsem si... v poklidu vzal svoje peníze. Já se tady podívám. Co je? No, tak se to zblázní. No, chuligáne, dva na mě jete. Chyba, další chyba. Tak, potřebuji někde výhled, tady na mapě není nic. Tak, a ježiš, to tady je, tak třeba tenhle. Si označím a jo, tudy. Tak, že uhni. Asi mám běžet tady nahoru. Palazzo Centauri. A jako mohl bych najít někde nějaký to oko, já se po něj zkusím podívat. To zkusím. Jestli schválně. Má to být nějaký něco jako zkoušky nebo něco, takový puzzle nebo, já nevím. Vůbec teď nějak si nemůžu vybavit, co to je. No každopádně vezmu si vlajku. Ale úplně to má být někde, jsou tu nějaký jakoby značky. Tak já nevím, kde to může být.
Bazilika di Santa Maria in Ara Occoe. Co jména. Tak jediná možnost už asi bude tady. Pokud to ani tady nebude, tak už je ale opravdu jenom jedna možnost. To je tamhle naproti. Tak je to naproti, no. Nevím, kam skáču. Au. Tak to bude někde tady. Sakra, zkusím se podívat. No tak to nevím teda, kde to může být. To nikde jako to moc nevidím. Tady někde. Někde to tady bude. Počkáme, tady ne. Tady to nikde není. Takhle, au. Ani tady to není. To je nějaký divný. No, no, výhled, kde je ten výhled? Tamhle na druhé straně. Dobře, tak... aj, sakra, já skáču z moc velký vejšky. To mi to nezvládá. Kolik mám lehky? Aha, já už nemám lehky, jo mám. Dobrý, tak počkat ještě tady. Tady to není. To asi není. Ne. No nevadí, já se potom podívám někdy. On jsem jenom zkoušel, jestli to najdu, protože... Jo, tak. Ne, já tam nedoskočím. Aha, tak tenhle výhled si asi nevezmu. Nejspíš to, že... No, tak. Takže, co teď? Nějak nevím. A, tamhle vajka. Ne, au. A, tamhle to je. Tamhle něco je. A myslím, že to je to, co hledám. Myslím, že to je to, co hledám s tím bokem. Ale já si myslím, že to asi bude ono. No. Co to se, jak jsem se to zachytil? No, to je divný. Nahoru. Dobrý. Co to je? You dropped out of the grid. Where were you? Not sure. Some kind of fragmented memory? Maybe you should stop. I'm good. I want to keep going. Smazek jen, no. Všichni páni, oni nepracovali, ale vlády zhora. To jsou nějaký králové. Nebo prostě ty takový... Takže by to mohlo být. Tohle. Takhle, potom... Takhle. Takhle. Potom něco. Tady a tady. Ne. Tak zvládli zhora. Nepracovali. Takže nepracovali tyhle. Čekat ten tady. Potom tady. Pracovali. A ještě asi tady? Tak taky ne, jo. Tak
tady ne. Ještě někde nepracoval tady. Taky ne. Aha, tak. Svazek jedna, kolik jich můžu mít těch svazků? 10. No tak. Co teď, panc? No. Nevím, nevím, já zkusím se nějak vyšplhat. A nebo já si to nechám až na ten další díl, tak. Tohle bude asi všechno pro tenhle ten díl. Doufám, že se vám díl líbil. Ha, asi tudy. A pokud se vám líbil, tak dejte like. Pokud se vám nelíbil, tak mi dejte komentář o tom, proč se vám nelíbil. Mě to docela i zajímá. A jo, tak dobrý, dostanu se sem ještě teď. Takže já si sem skočím, takhle si seberu výhled. Tak, výhled mám a já se s váma loučím, takže spadnu epicky dolů a čau čau.